Peníze hýbou světem. A zajímá vás, jak funguje ekonomika, marketing, nebo se chcete zorientovat v účetnictví? Chcete zkrátka probádat oceán financí a umět v něm plout? Tak zvažte studium na obchodní akademii v Ostravě Porubě. Je na Polské ulici. Pojďme se tam podívat. Takže zde máme takové prostředí Antiga, kde studenti trávili část většinou přestávky. Jaké obory se zde vlastně studují? Na naší škole nabízíme čtyřleté denní studium maturitních oborů. Jeden z těch oborů je ekonomický obor s názvem Obchodní akademie a ten druhý je obor technický informační technologie. Výhodou studia informatiky na Obchodní akademii je také to, že se studenti seznámí se základy ekonomiky, účetnictví a psaní všemi deseti, což jim poskytuje konkurenční výhodu. A jste vybaveni? A jak to vlastně máte s tím e-learningem? Takže co se týká vybavení školy, tak máme 6 počítačových učeben, máme 3 jazykové učebny z toho 2 laboratoře, samozřejmě tělocvičnu, školní jídelnu, všechny třídy jsou vybavené prezentační technikou, takže si myslím, že připraveni na toto jsme. A kde je teda ten obchod? Pokud vás zajímá obchod, biznis, finance a ekonomika obecně, tak ten tady máme samozřejmě také. Na oboru obchodní akademie máme 2 zaměření. První se zaměřuje více na účetnictví a daně. To znamená, že se pouštíme více do legislativy, jednotlivých účetních případů a řízení firmy. A obchodní akademie se zaměření na informatiku, zahrnuje více digitálního marketingu, technologií, zpracování dat, zpracování grafických informací, videa nebo třeba zvuku. A bude ze mě odborník přes finance? No samozřejmě, a nejenom přes ty. Kromě financí ještě účetnictví, ekonomika, celkově biznis. A kromě maturity u nás můžete získat i další certifikáty, které dokládají jazykové kompetence, počítačové znalosti, právnický systém, anebo třeba, že jste dobrý síťař. Tak se zdá, že tahle škola je celkem velkým konkurentem ostatních škol, které mají podobné zaměření. Je to tak? Samozřejmě, že je naším cílem, abychom uspěli v konkurenci nabídky ostatních středních škol a snažíme se proto dělat vše. Wow.